body, body, break it down. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Cause uptown bang, gon' give it to you. Cause uptown bang, gon' give it to you. Cause uptown bang, gon' give it to you. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Uptown, funk you up. Just dance, jump on it. If you're sexy, then flown it. If you freak out, then own it. Don't grab a bar, come show me. Just dance, jump on it. If you're sexy, then flown it. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Strašně si to užívali. Velká gratulace. Myslím, že jsme pěkně otevřeli i druhé kolo. Druhou pětici dnešních finálových výkonů. No tak Matěj má samozřejmě k téhle hudbě velmi blízko. Navíc si stoupnul, čím chtěl vyjádřit, že se mu to určitě moc líbilo. Tak mu dáme jako prvnímu slovo. Mně se to líbilo strašně. Ty, Vado Terezo, ty jsi prostě úplně úžasná. To, že jsi fantastická zpěvačka, prostě všichni víme, ale... Jaká ty jsi tanečnice, ty Vado, to je neskutečný, je ten pohyb, ten, ta sexy nožka, ty Vado, to je šílený, to je naprosto šílený. Terezo, já jsem si po minulém přenose, ještě v noci textoval s mým jedním z nejlepších kamarádů, s nejlepším kamarádem, který ho mám, s Romanem Holým ze skupiny Monkey Business, a on mi napsal, že ty jsi podle mě, nebo teda podle něj, nejlepší zpěvačka, která kdy v Čechách a na Slovensku soutěžila v Superstar, a já si to myslím taky. Děkuji. Tereza, to byla. Jsi opravdu nejlepší zpěvačka, včetně Šmajdy. On na ně vypěl Šmajda. Šmajda měl takový dlouhý blondětý vlasy. Vím, Tereska, to byla absolutna pecka toto. Podle mě toto, pre mě to bylo tvoje nejlepší vystoupení. Mně se to páčilo neskutečně. Akože, a ta sexy nožka, to fakt bola sexy nožka, no. Ty tancuješ, ty by si mala tancovať furt. Terko, ja viem ze skúsenosti, jak strašne těžký je zpívat a tancovať zároveň. A je mi jasný, že na konci, zvlášť u Bruna, ktorý je šílený na frázování, zvlášť takovýhle songů, to muselo být šílený pro tebe, ale dala jsi to šílený, neuvěřitelně, to bylo šílený. To bylo šílený. Já jsem z toho taky šílený. Taky jsi šílený, že? Ještě bych chtěl jedno speciální poděkování a gratulaci tanečníkům, kteří byli... Šílený. Přesně tak. Šíleně moc tě milujeme, budeš potřebovat šíleně moc SMSek, ale... Děkuju moc. Teď se těšíme, samozřejmě na pro. Šílený Mad Max. Víš čo, já jsem si nič nenapísal, ty bláho, zase. To je šílený. To je šílený, povím ti to takto. Toto bola najväčšia zábava, akú som pri prezentácii nejakej pesničky v Superstar zažil. Komplet so všetkým. Kapela, tanečníci, tamtá strana a samozrejme speváčka. A vôbec to vyzeralo, že ne, že súťažíš. Počkaj, ešte som nedohovoril.
Přátelé, klid, Palo má teďka myšlenku a poentu. Čo, keď sa stratí? Klid. Toto, no, som prdeli. No. Vidíte ja, to? Chcel som povedať. Že to bylo nejlepší, co si... Nehovorte na mňa všetci, režisér do ucha, tuto, tento. To je šílený. Ne. Toto nebolo súťažné vystúpenie, toto bolo, že a teraz vám príde medzi súťažiacimi zahrať ešte niekto, aby ste sa uvoľnili. Tak toto na mňa pôsobilo. Si geniálna. Ďakujem.